Puste mě z té klece ven, budu zpívat celý den. Prosím tě, co to provádí? Už jsem to nemohl vydržet. Musel jsem si odskočit zaspívat. Neviděl zprávy, viď? Jinak bys věděl, že pan plukovník Primula zakázal zpívat. A proč se u vás vlastně nesmí zpívat? Prý se tím šíří korona a kdesi cosi. Jo, tady se dějí věci. Počkej, až poznáš Primulu. Co tu hledá tadyhle ten ničema? Se vyhrožuje válkou. Že tu všechno zničí, spálí. V naší zemi už to zkusil. Pane bože, ti ho hnali. Hnali? Kdo? Všichni lidé, kdo se k tomu přichomít. Čeledíni, nádeníci. Tedy hnal ho všechen lid. S holemi a sudlicemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si. Ach, to byla nálada. Nakonec mu naložili pěkných pár ran na záda. Co říkáte, kazi světe? Čau lidi,